Umělecké sdružení Infernalismus dorazilo do Litoměřic a umožnilo příznivcům hudebního baru Baronka zažít nevšední večer. Divákům se představilo hned několik osvědčených kapel v čele s Mým Messiah. Původně solový projekt multiinstrumentalisty a skladatele Dana Frimla se vyvinul v regulární kapelu a sklízí zasloužené úspěchy. Oslnila i pražská black metalová stálice Nurakar a nový projekt založený na troskách kapely Gate of Illusions s názvem Malefir. Večer stylově doprovodilo několik autorských čtení nadějných básníků, kteří svou tvorbou tíhnou k temnější poetice. Ke slovu se tak dostali Petr Polívka, Blanche a Red Bolou. Ve druhé polovině večera došlo na očekávanou šejdířskou ohňovou show Jakuba Balgorota Kocourka, spojenou s trapnomagickým a fakírským uměním. V předsálí mohli návštěvníci navíc obdivovat obrazy Sandra Dragoje. Na akce v rámci Infernal Tour mohou lidé zajít ještě například v Brně, Českých Budějovicích, Plzni, Praze a dalších městech.